dlouhé a jejich maškarádu podle knihy Terryho Pratchetta. Ta navazuje na předchozí zpracování jiné Pratchettovy knihy Soudné sestry a je vlastně divadelním představením o divadle. Tady prostě se jezdí, nastoupí to děvče Kristýna. A musíte vidět, pánové, že vypadá dobře. No dobrá, no. Je to konec konců vaše opera. No,